Dobrý den, dámy a pánové, no a dneska tady pořádně vylepším můj beacon v Minecraftu. Tady k tomu beaconu totiž přidám ještě další 3 beacony a všechny je aktivuju na maximální level. A proč to dělám, se možná ptáte? No tak za prvý chci mít hodně dobrý beacon, to je snad jasný. A za druhý to bude potřeba na to, abych splnil ten nejtěžší achievement v historii Minecraftu. Ten poslední achievement, který mě tady chybí na to, abych kompletně dohrál Minecraft. Ale nebude to vůbec jednoduchý, protože budu muset porazit 3 vidry. A navíc, pokud nevíte, tak tady to je Minecraft Ultra Hardcore. Minecraft na tu nejtěžší obtížnost, kde mám jenom jeden život a životy si mě neregenerují. A já už to budu střevat, hele, dejte like a jdeme na to. No dobrá, pokud chci získat beacon, tak budu muset porazit vidra. A na to, abych porazil vidra, tak budu potřebovat 3 vidr skeleton hlavy, které jsou hodně vzácný a hodně těžký získat. Takže se budu muset pořádně připravit. A naštěstí tady je tady ten červený shulker box, ve kterém už jsem připravil pár potionů. Jo, máme tady fire resistance, strangeku a speedku. To se bude hodně hodit do nedru na to porážení vidr skeletonů a získávání těch jejich hlav. Tak pak tady máme samozřejmě looting 3 meč. To je samozřejmě hodně důležitý. Looting chce tam mít. A teďka si k tomu vezmu ještě nějaký bloky, třeba hlínu. Kdyby se náhodou stalo něco špatného, tak ať se můžu někam vystavět. S kontrolem, kolik tady mám věcí na healování, abych se mohl tak dohýlovat, kdybych dostal damage. To není úplně dobrý. 2 regenerace a 3 tady instant healy. Ok, no máme tady enderpearly, ty si vezmu, ty se možná budou hodit. Ještě tady dokoupím nějaký jídlo. Tak, díky moc. A teďka si myslím, že už mám všechno, už nic víc potřeba nebude. A že jsem ready jít do nedru a získat ty wither skeleton hlavy. Jdem tady nádherným portálem. Tak a tamhle máme rovnou fortress. Já už jsem tady ty wither skeleton hlavy jednou získával a trvalo mě to na jeden beacon, neboli 3 hlavy na jednoho vidra. Získat asi ty vogo 1,5 hodiny, možná 2. To bylo hodně dlouhý, takže budeme doufat, že to bude tentokrát trošku rychlejší. No, vezmu si tady poušny, tak trošku do zásoby i. Chestplate už mám, tak vypiju si a jdem na to, hele. Nejdřív, ale počkat. Ještě tady jsem slyšel, že když si snížím render distance na 5, tak by to mohlo pomoct. Že tady ty wither skeleton budou víc spawnovat, tak uvidíme. Tak pojďte sem, tady už jsou 3. Pěkně ty vogo. Potřebuji jejich hlavu. Pojď, nic. Nic, dobrá, tady je Blaze. Ale pojď sem na něj, mám tady luk. Tady slyším někde wither skeletona. Kde je? Tady ho slyším. Je nade mnou? Je tady, Ježíš Maria. No už dostávám damage. Tady jsou Blazeové, s těma se zdržovat nebudu. Ty nepotřebuju. Tak, kde jsou ty wither skeletony? Tamhle jeden. O, tamhle jsou 2 dokonce, počkej, mám ty perly. Jo, použiju elitru, ale to bude možná lepší. Tak tam doletím, přistanu tady. Yes. Pojďte sem, hoši. Pojďte sem, ty vogo. Mám elitru pořád na sobě. Hlava? Ježíš Maria, yes. To je asi ty vogo, 5. wither skeleton, už máme hlavu. Pojď sem ty. O, ten jde dolů. Slyším skeletony nade mnou. Jak jsou normální skeletoni. Tamhle jsou wither skeletoni, no jo. Myslím, že tady ta technika s 5 render distancem funguje. Že se tady docela spawnujou. Ty vogo, on byl jen tam za rohem. Ty ještě, že mě nehitnul. Pojďte sem. Tak, s bohem. Pořád jenom jedna hlava. Pořád jenom jedna, nevadí, ale už to je docela dobrý začátek, jako já jsem čekal, že tu jednu hlavu nezískám nějakou další dobu. Tady to zatím vypadá dobře. Tady je taky docela malý fortress, se mi zdá, jakože tady toho tolik není. Možná, že bych zkusil někde najít nějaký další fortress a tam lovit wither skeletony. Ghast tady je, o něj se postarám. Slyším skeletona, yes, je za mnou, ale mě překvapilo, dobrý. Tamhle je jeden dole, okay, tam jdu, Blazeové tady střílej, ale ty mě nezajímají. Jsem ty zbojem, to bylo na jednu ránu. Tady je wither skeleton, yes. Tady jsou 2, dokonce 3. Ty vogo, ale ne. Já jsem tady na kraji. S bohem. Tak pořád jenom jedna hlava. Tady je wither skeleton. Jo, Wise. Hlava. To máme 2. Dobrý, ještě jednu potřebuji aspoň na jednoho vidra. A taky by si měl dohýlovat, pane bože. Už tady docela jako přicházím o životy. What the fuck? Tam nebojují vzadu. Oh, on zabil toho piglina. A tady ten. On spadl, tam je díra. Co jsem ty šéfe, tak. Nespadl, není tam dole třeba ta hlava? A tam půjdu, hele, víte co? Není tady hlava? Ne, není. Výborně. Elitru a letíme nahoru, hele. Dobrá, podíváme tady letecký průzkum, stejně neuvidím někde wither skeletona na střeše. Nikde žádnej. Já už nemám poušny, ale ne. Takhle si musím dávat bacha, ty vogo, tady nespadnu pak do lávy, když nemám fire resistance. Ok, víte co, hele? Já bych možná zkusil najít nějaký jiný fortress teďka. Tady ten se mi zdá docela malý, takže nasadím elitru a letíme se někam podívat. Tady tím směrem je vlastně jeden fortress, ne? A jestli si dobře pamatuju, tak tady je. Ty vogo, pojď, přistanu sem nahoru. Těsně to je. Tady je jeden fortress, tady jsem spadnul do té lávy, když jsem poprvé byl v nedru, si myslím. Ten je docela blízko, ale třeba bude větší. Zkusíme štěstí tady. Tamhle už vidím wither skeletona. To je dobrý znamení. 2 tady jsou, ale nevím, vedle mě pigment, to nechci hitovat. Tak, s bohem. Jo, tady je Blazeů. Jo, Wise. Čestka. Diamanty. OK. Blazeů je tady určitě hodně. Ale potřebuji wither skeletony. Pojď sem, ježišmarja, ježišmarja, mám ten fire resistance. OK, žádná hlava za mnou normální. Ježišmarja, tam je hodně. 7, možná 8 wither skeletonů tady. Po nebože. To je o hodně lepší. Já nechci hitnout tohle pigmena. Cípni. Hlava? Yes? Ty vogo, běž pryč, ty malej. Ježišmarja, proč ten malej tady musí pobíhat? Pojď, s bohem, tam máme 3 hlavy, to je na jednoho vidra. Čestka diamant, pane bože, tady jsou tak dobrý věci. OK, diamanty brní na koně, počkat, to si možná vezmu. Normální skeleton. Jo, what to, on má punch na luku.
Co to bylo? Mě malem schodil. A... On sám spadnul. Ježíš Maria, co to bylo? Jsem regeneraci. Můj má punch na volku, počká, to musím odzkoušet. To mě neříkejte. Schválně. Trefně. Jo, to je punch na 100%. Punch 1. Ježíš, tady ten skill to mě malem zabil. Okej. Okay. Víte co, hele? Já mám v plánu nasadit elitru a letíme. Hele, já jdu teďka toho jednoho vidra porazit. Tak, k portálu letíme. Mám nějak, já vezmu radši ještě nějaký soul sand, kdybych tam náhodou nějaký neměl. Tam je 36, to bude stačit. No a kde s ním budu bojovat s tím vidrem, pane bože? Kde uděláme souboj? Jak kde jsem s ním vůbec bojoval minule? Jo, minule jsem s ním vlastně bojoval s těma sněhulákama. Vezmu si tady pro jistotu nějaký zlatý jabka na toho vidra. No, ještě tady udělám regeneraci na toho vidra, ať máme jistotu. Takže přece jenom, pokud tady chcípnu, tak je po všem, jako takže. Já to tady nebudu nějak riskovat. Okej, okay, regenerace je hotová. Nice. Tak a teďka si tady vezmu tady ty boty, využiju tady tu moji super rychlou dálnici, kterou jsem postavil v minulém díle. Pokud jste neviděli minulý díl, tak to jste přišli o hodně, protože tady to bylo hodně dobrý. Nebo vlastně pokud jste neviděli jakékoliv díl Minecraft Ultra Hardcore, tak na konci této videa bude celý playlist, kde se můžete podívat, co jste prošvihli a kouknout se na to. To doporučuju, no ale teďka. Já tady si dám Dolphin's Grace a plavu. Tu největší rychlostí v historii Minecraftu. Nice. Ok, teďka dáme trojzubec. A tady někde dáme ten fight s vidrem, bych to viděl. Takhle tady to vypadá dobře. Tak jdem na to, nasadit chestplate. Hlavu jsem, pane bože, tady to už jsem nějakou chvilku nedělal. Jdem na to. Tak, hop tam regeneraci a zdrám. Vidr je tady. Regeneraci vypít, jdem na to. Pojď sem, šéfe. Kam to letí, doprčíš, tady jsem. Hej, on zabíjí moby. Tady jsem, šéfe, no. Už se naštval, už jsem ho hitnul. Ty ugamu dávám damage, ale. Pojď sem. Tak, trefa. Trefa, moc mě ani neubírá, jako mám jedno srdíčko jenom. Tak pojď, už mám bílej štít. Ne, nemá, teďka má. Pojď, pojď, už je dali, na zemi. Teďka jdu mečem, je po všem. Pojď sem, tak řekni s bohem. Ty bohu, neumírám, ne, dobrý. Pojď, nice. Máme tady vidr hvězdu, porazili jsme prvního vidra. Tady to je pěkný začátek. Takže já tady vezmu obsidian, jo, tři obsidiány. Tak pět skla a jdem to tady udělat. Beacon číslo 2 tady v tom světě. Nádhera. A já mám v plánu ho přijat takhle semka nahoru. Takhle, kde je tady ta hlína, tam bych ho dal. A pak bych jenom přijal pár emerald bloků takhle tady na tu stranu. A ono by to fungovalo, ale oba dva by byly na maximálním levelu, ale ušetřil bych hodně emerald bloků. A pak bych ještě dal takhle další dva sem, takže takhle zní plán. Ale možná taky bych ten beacon někam přesunul, ale na nějaký pěkný místo bych to viděl. A něco tam okolo něj postavil. Že bych ho dal takhle semka tady do toho lesa, že bych to tady vykácel trošku. Asi jo, ale vykácíme to tady a přesuneme ten beacon. Tak a postavíme tam okolo něj něco pěkného. Zbavíme se tady toho listí. Teď na to nemusíme čekat, než to zmizí. No a takhle tady bych viděl, že bude ten beacon. A co tam postavíme? Máme tady nějaký dobrý blok, co by se hodilo k beaconu. Okej, okay, nedrak, to nechci. Máme tady blackstone, to by se mohlo hodit. Nemám tady žádný kámen, ale mám tady andezit. Okej, okay, nějaký štěrk. Jdem něco s tím zkusit, ale uvidíme. Co tady postavíme, jak velký to je ten beacon vlastně? To je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bloků. Tak uděláme polished blackstone a s tou ještě uděláme takhle bricky, ne? Jo. Polished blackstone bricks, to chcem. Ok, tady jsou, udělám taky tady tu lepší verzi. 9×9, ok, tady dám takhle hlínu. Tak tady uděláme to trošku i přes tady to jezero. Dobrý, teďka máme tu plošinu, myslím, dost velkou. Nice, teďka na to dám takhle štěrk. Nice. Tak a teďka dáme takhle okolo. Takhle tady ten andezit. Ok, tady to vypadá docela dobře zatím. Tak a teďka. Crafting table. Můžu dělat schod tady z toho, jo. Můžu. A takhle se tady půjde k tomu nahoru. A nějak, takhle tady budou taky schody. A jo. To vypadá dobře, možná tomu dáme trošku tvar. Takhle, že bychom udělali ten roh, jo, to vypadá dobře. To je to, ty vogo. Hned vypadá ten beacon líp. Ale počkat, on bude mnohem větší vlastně. Sakra, on to je moc malý, takže to musíme ještě zvětšit. Výborně, protože já tomu budu muset ještě přidávat další ty vrstvy těch emeraldů, takže musíme ještě zvětšit tady to. Tak jo, takhle velký by to snad mohlo stačit. Ještě tady musím teda upravit ty schody. Tak, nice, semka dáme ten jeden blackstone. A co je tady, ty vogo? Tady jsou dva koně, jeden iron golem tady v jezeře, on se netopí, ať je prostě pod vodou tam dejchá nebo co? A je to, hele, tam bude ten beacon. Takže jdu tady ten zbořit. No a tam tady vevnitř ještě diamond blok. Tady toho bíknu, cože? Dva diamond bloky? Gold blok tam je, dva gold. Já mám se, tři diamond bloky, čtyři? To jsem ani nevěděl, ty vogo, já myslím, že už jsem to všechno nahradil za emeraldy tady ty bloky v tom bíknu. Ty vogo, ten beacon taky zničit trvá chvíli, to je hrozně moc bloků tady toho. A ty emerald bloky se neničí tak rychle zrovna. Ale už to bude, ale už těch moc nezbývá. Tak, beacon je zničený. A možná se ptáte ještě, jestli budu mít teda dost těch emerald bloků nebo různých těch bloků na aktivaci všech těch čtyř beaconů. A pokud jste pozorní, tak víte, že odpověď zní jo. Mám tady totiž 300 emerald bloků. A kousek ještě. Já totiž někdy, když nenatáčím, tak třeba traduju s vesničanama,
abych si před natáčením třeba opravil elytru nebo nějaký armor, takže to využívám a mám tady hrozně moc těch emeraldů. Takže konečně přijde jejich čas. Že to sem takhle dáme. No jo, tolik emeraldů na jednom místě, to bude nádhera. To tady ta zeleň, to se bude hodit tady k tomu lesu. Co bude zatím? Tak, yes. A tady to je ten beacon, hele. Tady takhle budou ty čtyři beacony. Takhle to vypadá dobře, takže hop, jeden sem, druhý sem. A oh, to je nádherný zvuk. Tady dáme třeba strength 2. Tak, a tady dáme resistance a regeneraci. Yes, už to mám. Strength 2, resistance, regeneration. No jo, ty vogo. To je docela velký, ty vogo, to je větší než můj dům tam, letsto. Ok, ale nevadí. Ještě potřebujeme dva beacony získat, ať to máme tamhle kompletní. Takhle to přece nemůžeme nechat. Takže já tady uložím stavební bloky a půjdeme ještě do nedru. Inventář je čistý a letíme do nedru. Ještě pro 6 vydrskal ten hlav, ty vogo. To je dvakrát víc, než jsem získal teďka. To nebude jen tak, ale myslím, že to zvládne na tom Dream Fortressu. No bylo o hodně lepší. Okay, opatrně tady. To je hodně těžký manérovat těsně nad tou lávou. Tady přistanu. Ježiš! Tak tady to máme. Ale už jsou tady. Už by po mě stříleli. Okay, já si tady vytáhnu poušny. Vypiju si je teďka. A jdeme na to, hele. Lov vydrskle tonů číslo 2. Tak, teďka rovnou jdu pro 6 hlav. Pojď sem. Hlava! Z prvního, co tady hitnu. OK, tak to je dobrý znamení. Tady máme jednoho vydrskle tona pod sem, šéfe. A tě nechci schodit dolů. Tady je jeden. Yo, voice. Tady jsou vydrskoltoni 3, pojďte sem už se, 4, 5, jich tady je, nádhera, tady je ještě jeden, s bohem, mám hlavu, nepořád jenom jedna, pojď sem ty, žádná hlava, takový štěstí na začátku a teďka nic, tamhle jich je tak hodně, ježiši, to je armáda, cípněte, hlava nějaká ne, žádná hlava, ten padá dolů, s bohem, bam, bam, prásk, bum, pěl, k.o. S bohem, bum, bam. Tak. Výborně. No, to se mu povedlo, ty vogo. Mini zombík na slepici a zajel do stěny. Ježíš Maria, tady těch pigmenů. On hitnul bly. Ty vogo, ty se vyhli potom skeletonovi. No, takže to tady máme 5 vidr skeleton hlav. Už nám chybí jenom jedna. Tak, už to bude skoro. Musím říct, jako tady to netrvalo ani tak dlouho. Ten fortress je prostě tak dobrý, tady je tolik vidr skeletonů. Pojďte sem, ale potřebujeme ještě jednu hlavu. Okay, ještě jednu hlavu, ty vogo, poslední potřebuju a už to bude. Ty vogo, tady je hodně vidr skeletonů, tak pojďte sem. Tady ještě jak musí padnout hlava, na 100%. Tak žádná hlava, musím se dohýlovat, dám si tady tu polívku. Vidr skeleton, dva tady jsou, ty vogo, další, hlava, yes. Ok, to už mě stačí, pane bože, mám 6 hlav, yes. Ježišmarja, tam se, kde byli všichni? Se mě schovávali. Takže můžeme jít odsaď pryč, ale tady to mi stačí. Jdem pryč odsaď. Můžu jít tudy ven. Co? To si dělal snad srandu. Já jsem se tady kopal ven. Z toho fortressu a tady nejdu. Nedryt. Takhle vysoko dva dokonce. Neuvěřitelný štěstí. Takhle to bylo hned tady na kraji. Tak to je pěkný závěr, musím říct. Tak ale letíme zpátky. Okay, tady máme portál. Nice. A jdem zpátky. Konečně zpátky, 6 hlav, hrozně moc kostí, hrozně moc uhlí, to jsem ani všechno nesebral. Ale to není teďka důležitý. Teďka je důležitý tady opravit tady tu díru pod tady tom bíknu. To tady nemůžu takhle nechat, ty vogo, tady to je hnus. Nádhera si myslím, ale tráva tam doroste. A bude to tady vypadat pěkně, tam můžu dát nějakou zahrádku teďka nebo nějakou cestičku tamhle k vesničanům. No tady to je 24 soustendu, 6 hlav, akorát na 2 vidry. No ale aby tady ten souboj s vidrem byl zajímavější, tak ho uděláme v endu. Hop tam. Tak jdem na to, hele. Hlavy sem, připravit regeneraci. Zlatý jabka. A jdem na to, souboj v endu. Pojď sem, vidre. Tady jsem porazil enderdraka, tady porazím i vidra. Jo, vajs, enderman. Dva endermani, co mají za problém se mnou? Tady mám bojovat proti vidrovi, ne proti endermanům. Cípněte, tak. Kde ten vidr? Tamhle. Pojď sem, no, už si mě všimnul. Ale ne, už je za mnou. Uprči, jsi mě docela dává tentokrát. Pojď sem, pěkně držet ten luk. Neuteču, počkat, zkusíme něco. Ale nemám nějaký bloky, mám soul sand. Perlu nahoru. Pojď. Ale ne, dobrý, jsem tady nahoře. Kde je vidr? Pode mnou je. Co tam dělá, doprčic? On zničil obsidian. Trefa, nice, trefa. OK. Jo, vice. Ale ne, ježišmarja, já jsem hodil pár perel dolů. Pojď dolů, šéfe. Tak jestli už má bílej štít, já jsem si dal zlatý jabko. Bílej štít, pojď sem. Mečem? Pojď sem, teď je po něm. Když jdu mečem, tak je po všem. Je mrtvej. Tady je to hotový. Tak. Tak to máme další vidr hvězdu, tady to už byl trošku těsnější fight, musím říct. Nebože, počkat. To bylo, to dám, dobrý, 2 sekundy. Oh, dobrý, 2 srdíčka mám. Ale ne, to je jenom polívku a naučím se dohýlovat, já tady nemám potion. No, to nevadí, ale využijem záložní taktiku. Sledujte to, jak porazím vidra bez armoru. S 2 srdíčkama. Obsidian takhle sem, vidra dáme takhle sem, pod tady ten bedrock. To je ten portál do normálního světa tady v endu. Jo.
A když já ho dám takhle, do takovýhle ležící polohy, tak ono ho to spawne v tom. Tak jo, ty vogo, teďka musím odejít trošku dál. Budu kompletně bez armoru, já se na to tak věřím. Dobrý, už umírá, ne? Ty vogo, já se bojím tam jít. OK, střílí trošku. Ale dobrý, pojď bez armoru na vidra. Hituju ho? Jo, hituju, dobrý. Pojď, yes. Yes, pohoda, nemůže nic dělat, nice. Bez armoru, no jo. On je zaseklej v bedroku a... Tak já se tady vychutnám. Easy. Bez armoru s dvěma srdíčkama v ultra hardcore. Já jsem si prostě věřil. Tak a tady to uděláme, hele. Obsidian, sklo, nether hvězdy a dva bíkny. Ty vogo, nádhera. A jdem je tam přidat nahoru. Bíkn číslo jedna, poslouchejte ten zvuk. O, to zapnutí toho bíknu. Ještě jednou, nádhera. Tak co tam dáme za efekty? Dáme tam asi speed 2 bych to viděl. Nebo jump boost 2 tam dáme. Kolik se na jump boost, tak. Tak dáme tam ještě haste 2, nice. Ty vogo. Teď tady mám tolik efektů jenom z toho bíknu, teď jsou permanentní efekty tady. A to je teda všechno. Teď ten monumentální, obrovský, nádherný beacon je hotový. A doufám teda, že jsem tady ten díl ultra hardcore líbil. Pokud jo, tak dejte like. A jak jsem říkal, teďka bude na obrazovce celý playlist Minecraft ultra hardcore, takže pokud jste nějaký díl prošvihli, tak se na ně můžete podívat. A uvidíme se příště. Naschledanou.